Ahoj lidi, dneska si to u dalšího videa a máme tady opening Stavková patrola. Takže to je nejlepší. Mám modrou. Bubli. Já mám modrou, no. Takže jdeme si to otevřít. Jdeme se otevřít. Tak, mám to už rozdělaný. Tak. To v tom je. Anglický prstínek. Ne. Děkuji. A to je pro tátu? Koukejte. Máma mi to další. zapalovala. To se řekne. Komu? Nevím, někomu. Tak tady mám příježděk. To nic není kromě toho. Ani pro sebe jsem si nic nekoupil. Tak. Tady mám ještě sponku. To máš poslal A další 2871 korun. Poslal o pár drobných víc. Jo. Tak to mám toho, říkal, že 3800. A tady skálná. zdarma. To je super. Takže jsem skončila tam, Toho tam je docela hodně. No. Takže tady mám další námek s modrou. Zítra vezmu Bibínku s sebou a koupím jí boty. No taky nic. No. Tak. To už tam je dlouho. Já bych ti chtěla říct, že mě vezmi zítra sebou, takže tak. Jo, to bude taky papuče. Ale budeme na sešit. To jste tam ještě nemohli kytík? Ne, proto jsem se měla škodu moc držela venku, protože ještě v kufru jsem měla. Jej. Sky. A Mášo. A co tam je Netušila, dál? že ty hubliny a opěliny, že bude tak Tady taky Mášo. Ty prášky, Lirika. Jo, to mám já na. Tak. Tady to všechno tak v tom bylo. Můžete kupovat za Čiku. Pajdu a z Kiku. Tak. To všechno na sebe budeš věšet, jo? Jo. Udělala jsem z toho rovnou i opening. Budeš vypadat. Můj Maxim ani kolem domu. Kdo to? Emilie, jo, spala u Petry. 10 měla být doma. Počkej. Jo. Pavel mi ju napsal, jestli bych se mohla zavolat Heleně, nebo jí napsat, jo. Tak jsem jí napsala, Helena volá Petře, nebrala jí telefon. Jo. Emilie nebrala Pavlový telefon. Jo. Tak jo, přeze mě, jo, aby se tam pro ní nějakou dostal, tak jsem mu napsal, že ať se staví pro Bibínku, Bibínka ví, kde bydlej, jo. Další. Oh my god. Nestavil se prý pro ní, Oh my god. tak jestli Emilie přišla domů, nebo jestli to bralo Počkejte chvíli. Tak. A tohle, tak jsem si z toho dala. Takže počkejte a uvidíte to na mě.